Nejrychlejší cesta, jak něco změnit, je udělat si to po svém. A když se ta změna týká vašich dětí, tak uděláte všechno, co je potřeba. Třeba i založíte školu. Svobodnou školu, komunitní školu, školu finančně přístupnou všem. Já sama mám syna, který je hodně citlivý a kreativně založený a který mi dal jasně najevo, že mu současný systém školství nevyhovuje, takže ho teď učíme doma. A díky němu jsem pochopila, že takových dětí, které mají jiné potřeby, je víc. Rádi bychom pro ně vytvořili prostředí, které bude respektovat jejich osobnost, tempo a talent. Místo, kde se teorie přímo spojuje s praxí, místo, kde je prostor pro radost, zážitky a štěstí. A díky tomu, že v tom nejsme sami, že těch rodin, které se k nám přidávají, je hodně, tak máme odvahu pustit se do toho složitého projektu a založit první svobodnou školu na Berounsku, tady v Litni u Karlštejna. Naši školu.